Zkušební hydroanalytická laboratoř je součástí společnosti První SČVAS, která provozuje veřejné vodovody a kanalizace v obcích Příbramského a Sedlčanského regionu. Paní inženýrko, jaká je hlavní činnost laboratoře? Hlavní činností laboratoře je kontrola kvality pitné vody na výstupech z úpraven vod a ve veřejných vodovodech. Sledujeme kontrolu kvality zdrojů surové vody určené pro výrobu pitné vody. Laboratoř kontroluje jakost vypouštěných odpadních vod z obecních a domovních čistíren a z veřejné kanalizace. Našimi významnými zákazníky jsou průmyslové, stravovací a školní zařízení, které vlastní svůj vlastní zdroj pitné vody a pro které provádíme kontrolu kvality této pitné vody. Co všechno laboratoř provádí? Provádíme různé typy rozborů, mezi které patří fyzikálně chemické rozbory, mikrobiologické, hydrobiologické rozbory. Provádíme rozbory pitných vod, surových vod, povrchových vod, vod odpadních a děláme také rozbory kalů. Vy jste zmínila zákazníky, významné zákazníky, kteří si u vás nechávají provádět různé zkoušky, nicméně provádíte služby i obyčejným lidem z okolí? Ano, našimi významnými zákazníky jsou také soukromníci a zákazníci, kteří mají zájem o rozbor jak pitné vody, tak odpadní vody. Ze svých zdrojů, kterými jsou buď soukromé studny nebo domovní čistírny. Provádíme také rozbory ke kolaudaci, rozbory na základě vodoprávních rozhodnutí. Pokud má někdo zájem o rozbor pitné vody, co má pro to udělat? Nejjednodušším způsobem je vyhledat naši laboratoř, která sídlí v areálu společnosti První SČV na Nové hospodě v Příbrami, nebo zajít na zákaznické centrum, které máme v Příbrami na náměstí. Zde si vyzvedne vzorkovnice a pracovníci laboratoře s ním domluví podmínky, rozsah rozboru, případně cenu a odpoví na další dotazy, které se odběru a rozboru vzorku vody týkají.